pozdní večer vám přeji a vítám vás na naší dnešní poslední přednášce. A vítám Alici Kobovou a jsem nesmírně rád, že přijela. A ona už vlastně jednou na ekologických dnech částečně byla díky spolupráci s Muzeem umění a Báry Kundračikové a na té debatě o lese, ale online. Tam byl vstup, takže jsem rád, že je tady tělesně a že přijala to pozvání a vlastně, že je poprvé na ekologických dnech a to mám vždycky radost, když vlastně jakože vedle těch pilířů lidí, kteří jezdí nám pravidelně, že se tady objevují nové tváře a přinášejí svá nová témata a že je to moc dobře. Takže děkuju a předávám slovo a vám přeji nějaký příjemný poslech a potom diskuzi. Tak hezký večer, děkuju moc za váš zájem a děkuju za pozvání na Olomoucké ekologické dny. Já začnu tím, že se pohybuju ve své práci v takovém vlastně pomezní oblasti mezi filozofií, reálnou performativní tvorbou nebo uměleckou tvorbou a spolupracuju taky s hodně lidmi z veřejné správy, takže se snažím hledat cesty, jak filozofické myšlení může být ne aplikované, ale spíš přítomné ve věcech, které se skutečně jakoby ve společnosti dějí a uplatnit tam nějakou přítomnost, která teda není přítomnost někoho, kdo věci primárně řeší nebo který rozhoduje, i když mám v tuhle chvíli i taky exekutivní funkci proděkanky pro vědu a výzkum na Pražské DAMU, na divadelní fakultě, ale obecně mě zajímá, jakým způsobem se provazuje dělání, myšlení a tvorba dohromady a pohybuju se v tomhle prostoru. Tím pádem ta moje práce není úplně 100% čistě intelektuální. Motivace pro ten dnešní večer je několikerá. Jednak mě dlouhodobě, já možná budu teda chodit, jednak mě dlouhodobě zajímají takový zvláštní pojmy, který se vyznačují tím, že v nich nějak se objevuje možnost rozvíjet nebo myslet to, co znamená být schopný žít v nekontrolovatelných situacích nebo v situacích, které nemůžeme mít pod kontrolou. Jakým způsobem žít, a jakým způsobem žijeme a jakým způsobem rozvíjet nějaké kondice, tak abychom mohli se nebát situací, které nemáme pod kontrolou, ale nějakým způsobem je rozvíjet. A zároveň nebejt jakoby tím, že nemáme věci pod kontrolou, nebejt jakoby obětí takovéhleho proudu, ale naopak nějakou manipulativní sílu, manipulativní tendence podrývat a zůstávat součástí vztahových systémů. To, co mi jde, já si připadám opravdu jako v nějakém lešení, ale doufám, že to je jenom můj pocit. Ne, dobrý. To téma performance a rezilience, kterýmu se vlastně věnuju teďka nejvíce, bude souviset s tím hlavním tématem toho dnešního večera, i když to bude téma hry, ale všechny tyhle koncepty, hra, performance nebo odolnost naše psychická, právě politická, společenská nebo socioekologická, mají různé vrstvy a kontexty. To znamená, že další věc, která mě zajímá, je vlastně myslet napříč různými mírami konkrétnosti a obecnosti a napříč různými vrstvami společenských zájmů. To znamená například na úrovni psychologie, politiky, socioekologie. Ta druhá motivace je, že před covidem jsem napsala takovou malou knihu s Petrem Urbanem, která se jmenuje Donald Winnicott a politická teorie. Donald Winnicott je britský psychoanalytik, který je tedy primárně orientovaný na téma psychického zdraví, ale je to neuvěřitelně
nebo člověk s neuvěřitelnou praxí, ale zároveň, podobně jako Sigmund Freud, vnesl obrovský jaksi impulzy do politické teorie, do teorie subjektivity, co to znamená být sám sebou, co to znamená být člověkem. A tím pádem byl používán, nebo jiným nějakým způsobem se na něj odvolávali i autoři mimo psychologickou oblast. Těmi dvěmi hlavními je Marta Nussbaum a Axel Honneth, o kterých mluvíme právě v té knížce nejvýrazněji. Marta Nussbaum je politická teoretička, která se zabývá primárně liberální teorií, Axel Honneth je autorem kritické teorie. A my chceme v té knížce ukázat, a pokusím se to právě v tomhle večeru nějak malinko naznačit, že se tihle političtí teoretikové vlastně trochu míjejí tím, co ten Winnicott vlastně v té své intuici, která je primárně psychologická a terapeutická, on je skutečně velkým praktikem, snaží říct. A to, co se snaží říct, je, že člověk má něco jako herní strukturu, že je hravý. A teď to zní strašně legračně a strašně vlastně nadneseně, ale já právě bych chtěla ukázat, že to je velmi jako vážná věc, o které mluví Winnicott. Říká i, že vlastně v rámci hry se ukazuje něco specifického o svobodě, že svoboda právě není, když jsme tady mluvili o tom, že máme tendenci jít více a více, že máme tu tendenci v evropské kultuře nebo v současné společnosti spíše jakoby neustále expandovat, mít víc a víc, jít dál a dál, tak Winnicott právě skrz ten koncept hry a toho, že já musím hrát hru s nějakými dalšími lidmi v tom právě vztahovém poli na základě nějakých pravidel, tak svobodu vlastně ukazuje jako svobodu něčeho úplně jiného, než svobodu nějaké excentrické expanze. Donald Winnicott je taky jedním z prvních psychologů, který říká, že být zdravý neznamená nemít žádnou nemoc, když to řeknu hodně zjednodušeně. To znamená, že prospívat můžeme navzdory, neznamená to být totálně zbavený všech patologií. Prospívat můžeme vlastně, můžeme být zdraví navzdory tomu, nakolik jsme nemocní, abych tak řekla. A to je strašně zajímavá intuice, protože vlastně je to také nějaký, možná už to jakoby vnímáte, že když jsme orientovaní jenom na deficity, jenom na nemoci, jenom na patologie, tak vlastně člověk nějakým způsobem neustále odhrabává vlastně to, co mu chybí a dostává ho to do toho, jednou zmíněného chicken raceu, kde jede prostě pořád dál a dál, kdežto když má postoj takovej, že vlastně je v nějakým smyslu vlastně zdravý a že má smysl věnovat se a pečovat o tu míru svého prospívání a zdraví stejně jako o svoje patologie, tak vlastně zaujímá úplně jiný postoj sám k sobě. A ten, tím se vracím třeba právě i k tomu postoji resilience. Winnicott taky mluví o takzvaných irreverzibilních prazích. Jo, k tomu prvnímu bodu ještě patří, že Winnicott říká, že je možné žít v neideálním světě. Tím právě, že se nebudeme se snažit neustále jaksi vyčišťovat se od všech problémů, tak abychom byli tak krásně totálně čistí, že budeme nejčistší na celém světě, tak vlastně ta neidealita jako místo, kde se dá žít dostatečně dobrý život, je zase úplně jakoby jiný nastavení na to, čemu má smysl vlastně věnovat pozornost a péči a jak mám smysl spravovat svoji existenci, svůj domov, svoje město, svoji zemi. Zároveň mluví o takzvaných nepřekročitelných prazích, nebo mluví o hranicích, o něčem takovém, jako je, já nevím, jestli znáte z Cimrmana, když jde člověk na sever a najednou jde na jih. Jakože když jdete rovně, tak, nebo jdete za nějakou hodnotou, tak se zvláštním způsobem v určitý chvíli může ta hodnota zvrátit sama proti sobě. A čím více tedy dávám do
energie do posilování nějakého typu hodnoty, neznamená to, že tím více já ji dosahuju, ale v nějakou chvíli můžu jít naopak proti té hodnotě. A to je ta hranice vlastně nějakého prahu. A zase ten prah, threshold, hranice, je něco, co například na té úrovni hry, o které se budeme bavit, může znamenat, že ve chvíli, kdy mám herní postoj, který má v sobě nějakou tvořivost, svobodu, sdílení, participaci s ostatníma, tak v nějakou chvíli se může překlepit do takzvaného spektáklu, což je pojem Guy Deborga, kdy vlastně všichni hrajeme takovou jako tu hru na ty business cards, nebo já se tady předvedu, vy se tady předvedete, budeme se vzájemně sobě předvádět a bude to taková ta spektáklová hra, kdy nám nejde jeden o druhýho, ale je to hra toho typu vlastně nejde o mě. Tady někde zazněla předtím ta námitka, že katolické církvi stejně jako pionýrů nešlo o toho člověka, hrála se tam hra na to, kolik máme členů, tak to je příklad téhleté jakoby vyprázdněné hry. Děkuju. Vy jste co? Jazykový model. Klidně mi vstupujte, můžeme si nahrávat vzájemně. Já vždycky, když budu úplně v koncích, tak se na vás podívám a vy to dořeknete. Tak to je první hra, kterou jsem bych ráda tady. Bude tu ještě několik her, takže dobrovolníci se když tak hlašte. Ta druhá možnost té hry, která je nějakým způsobem pro něj nepřijatelná, pro Winnicotta je hra, ve které ty lidi nevědí, že se s nima hraje nějaká hra. To je takzvaná dark game, je to manipulativní hra s jinýma lidma, tak, aby oni dělali to, co já si přeju. V obou těchto těch případech, jak v tom případě, že si tady hrajeme ty hry společenský nebo v té dark game, člověk nevnímá, že je naživu. A to je zase další takový jako point, jako záložka na to, co uslyšíte za chvíli. V tom herním postoji, o kterém Winnicott bude mluvit, je taky strašně důležitý koncept zdvojení. To, že já jsem schopná hrát nějakou hru, tak znamená, že jsem schopná vlastně být dvakrát. Vím, že hraju a zároveň, že to je jenom hra. Že jsem ten, kdo je plně ponořený do hry a zároveň, že to je jenom hra, která v nějakou chvíli skončí. Tohleto zdvojení je extrémně ontologicky důležitý pro Winnicotta a dále pro ty politické teoretiky, které na něj navazují. A zase to má nějakou jakoby patologickou formu a to je zdvojení, které má podobu třeba dvojité vazby nebo ten double bind nebo disociace, kde já jsem sice dvakrát, ale nemám spojení s tou druhou částí a jsem dvakrát tak, abych tu situaci vydržela, když mluvíme o nějakých krizových situacích. Čili pro Winnicotta je hrozně důležitý být dvakrát, být v herní situaci tak, že skutečně jsem schopná být někým a zároveň někým jiným v nějakém typu představivosti, ale musí být mezi těmi dvěmi možnostmi nějaká vazba. Ten fakt, že teď mluvím sice o hře, ale je to strašně vážná věc, souvisí s tím, že Donald Winnicott velkou část svého života pracoval s dětma, které byly traumatizovaný z druhé světové války, z bombardování Londýna, z opravdu jako velmi hraničních extrémních situacích. A bylo zajímavé, že to nebylo tak, že ve chvíli, kdy se řeší tyhle ty extrémní situace, tak jde hra stranou, ale přesně naopak. Dokud je člověk vlastně schopen udržet se v téhleté jakoby situaci hry, zase, kterou popíšu později, tak té extrémní situace je možný nějakým způsobem jakoby projít tak, že to sice bolí, ale nezůstává tam traumatická stopa toho typu, že ten člověk zůstane zaklíslý v minulosti a musí v té zamrzlé disociativní části se k ní nějakým způsobem potom dostávat. Je tohle srozumitelný? Umíte si představit, co tím myslím?
Takže naopak je to vlastně ta hrová, ten herní přístup je pro Winnicotta skrze jak sebevztah, ale skrze i přístup vlastně terapeutický a ontologický klíčový právě v extrémních situacích. Nebo na nich se to vlastně ukazuje. Tak a poslední věc je, že když mluvíme o hře, tak také mluvíme o změně. Hra může mít nějaký, právě tím, že je v ní nějaký typ tvořivosti, nějaký typ otevřenosti k možnostem a k představivosti, tak má i transitivní nebo transformativní potenciál. A někteří političtí myslitelé, kteří na tohoto psychologa navazují, tak mluví o transitivním prostoru uvnitř institucí nebo uvnitř systému dokonce. Čili péče o hru nebo o péči o herní postoj je také péčí o to, abychom my jako jednotlivci mohli zůstávat součástí našich institucí. Čili je to také postoj, který říká, že antietatistický postavení není to nejlepší nebo není vlastně největším přínosem pro rozvoj systému, ve kterým žijeme, nebo pro dynamiku systému společenského, ve kterým žijeme, ale udržování toho transitivního pole uvnitř institucí, uvnitř systému, kterého jsme součástí, vlastně nabízí tu plastickou, odpovědnou, vlastně ve smyslu odpovídající situaci, reakci nebo jednání. Tak a třetí motivace je motivace knihou. Je to kniha Pavla Barši, Román a dějiny, která mimo jiné právě mluví také v nějakém smyslu o emancipaci. Když jsem četla rozhovor s Pavlem Baršou v posledním hostu, tak tam já cituji tady, Pavel Barša říká, odstředivá gesta ztratila jakoukoliv subverznost. Nejde o to vyvázat se z pout společnosti, je nutné pouta převazovat a vytvářet soudržné struktury života pospolu. A tenhle motiv, mám pocit, že vlastně hrozně koresponduje s tím, o čem ten Winnicott mluví, říká, nejde o to opouštět vlastně vztahové struktury, ve kterých jsme všichni nějakým způsobem nezrušitelně zapojeni, ale je nutné vytvářet takové potenciality uvnitř těch struktur, abychom byli schopni je měnit a převazovat, vytvářet je tak, aby byl život uvnitř těch institucí a uvnitř systémů nějakým způsobem přinejmenším žitelný, když použiju slovo Judith Butler. Tak. Dáme hru nějakou. Tohle není vůbec nic pěkného, ale Winnicott, je to takový Winnicottův citát, říká, svět zničí z největší pravděpodobností lidské bytosti. Pokud se tak stane, můžeme možná zemřít v poslední atomové explozi svědomím, že toto není zdraví, nýbrž strach. Je to část neúspěchu zdravých lidí a zdravé společnosti. On se nějakým způsobem nevyvazuje z odpovědnosti lidí, kteří jaksi jsou saturováni, kteří cítí, že mají vlastně sami dost. A říká, nějaký druh jako vnitřní saturace a integrace nás zavazuje k tomu, abychom jednali ve prospěch naší společnosti a nesli naše zranitelné. Jak vidíte, tak tedy mluví v té dualitě zdraví a strachu a tím, že je to psychoterapeut, který má za sebou desítky tisíc konkrétních případových studií, konkrétních dospělých a konkrétních dětí, tak ten celý jakoby jeho záměr je skutečně ve finále jako mít dopad na životy lidí kolem sebe. Není to jenom záměr tedy spekulativní. Tak, Donald Winnicott patří do skupiny takzvané British Independent Group, která se rozvinula vedle takzvaných Kleiniánů, neboli followerů,
Ne, follower v češtině, následovníků Melanie Kleinové a ego psycholog, zastánců ego psychologie Anny Freudové. Stejně jako Melanie Kleinová, tak i ta nezávislá skupina se odchýlila od nějaké ego psychologie nebo psychologie, která byla přesvědčena s Sigmundem Freudem, že ta základní dynamika lidské osobnosti je založená na individuálním a infantilním autoerotickém pudu, který musí být ve své výbojnosti a nějaké zahlcující povaze v rámci vývoje potlačen a sublimován. Ale říkají ti teoretikové takzvaných teorie objektních vztahů, že vývoj člověka je primárně založen na připoutanosti a závislosti na druhých lidech, na takzvaných objektech, tedy v téhleté konkrétní teorii. Tedy na, z hlediska dítěte na pečovatelích a na okolí, který je pro to malé dítě od počátku v nějakém smyslu výživou, ale zároveň a podporou, prospíváním, ale zároveň v nějakém smyslu také něčím, co ho samozřejmě tvaruje a normativizuje. Takže Winnicott proslul takovou citací, větou, nic takového jako dítě neexistuje. Když začnete popisovat dítě, zjistíte, že popisujete dítě a někoho dalšího k tomu. Dítě nemůže existovat samo, je bytostně součástí vztahu. Čili to je docela silné tvrzení, protože ta konkrétní podoba lidství našeho je tedy podle Winnicotta založena na úplně radikální závislosti na vztazích s druhými lidmi. On dokonce jde i o něco dál a říká, že ontologie, to, ten pocit, že jsme naživu, pocit bytí, v angličtině sense of being, což není tedy vědomí bytí, znovu odkazuji na Pavla Baršu, který ve své knize, kde zmiňuje Winnicotta, tenhle překlad nabízí, tak ten pocit bytí nabede člověk skrze druhou bytost. Čili to, že jsme sami sebou, že jsme člověkem, tak se dozvídáme skrze náš jaksi lidský vývoj, nikoli, prostě se nenarodíme s pocitem, že jsme lidé, ale dozvídáme se o vlastním bytí skrze druhou osobu. A to je opravdu jakoby radikální tvrzení naší závislosti na druhých lidech. Ta druhá osoba je pečující osoba Winnicott, protože žil ve 40. letech a moc jiných pečujících osob než matky se v té době nevyskytovaly, tak mluví o matce, ale na několika místech zdůrazňuje, že jde o pečující osobu. A ta pečující osoba má několik takových základních úkolů. Musí být hráčkou. To jsem nazvala tak já, ale to tím se chce říct, že vlastně ve chvíli, kdy se dítě narodí, tak musí projít nějakou základní fázi života v absolutně bezvýhradné péči svého okolí. A to znamená, že se ta pečující osoba nějakým opravdu dramatickým způsobem odevzdá potřebám toho druhého člověka, který se právě narodil. A už ona je v tu chvíli v nějaké této zdvojené pozici. Ví, že je odevzdaná, ví, že se dává jakoby k dispozici druhé lidské osobě, která na ní skrze ní a skrze vlastně tenhle ten otevřený prostor nabývá svýho bytí, ale zároveň ví, že je to dočasný. Ve chvíli, kdyby se ztratila v tomhletom symbiotickém vztahu, tak vlastně může hrozit, že začne ubližovat tomu malému člověku. Proč? Protože se jakoby ztratí v té symbiotické vazbě, která se nikam dál neposune. To znamená, že ta druhá fáze je, že ta pečující osoba začne to dítě po nějaké fázi saturace a nabití tohohle z toho principiálního pocitu bytí nebo ontologické jistoty, tak ho začne frustrovat. To znamená, začne
mu nabízet vlastně jiný než tenhle ten úplně plně oddaný prostor a začne mu vlastně neodpovídat na jeho omnipotentní pocity, že já jsem pánem světa, nebo vlastně to ani není já jsem pánem světa. My jsme tady všechno spíše. Tak začne narušovat tenhle ten pocit, čili stahuje se z toho symbiotického vztahu a začne jakoby mu vytvářet něco, co právě Winnicott nazývá herním polem neboli hřištěm také. To hřiště spočívá v tom, že když ten malý lidský jedinec vydá nějaký povel, tak třeba nebo povel signál, tak ta odpověď nepřichází okamžitě a přichází třeba s nějakou distancí. Dokonce se na to hrají i nějaké hry, nevím, maminka tu není, maminka tu je. To dítě vlastně je velmi nadšené, pak vidí, že maminka tu není, chvilku se dívá, pak začne propadat do paniky a pak se maminka objeví a vznikne jaksi závan obrovského nadšení, že se jakosi zdroj jeho bytí znovu objevil. A tohle, co nám přijde vlastně vtipné, tenhle ten odklad časový, vytváří v tom dítěti právě tu formu sebeodstupu, která je žádoucí pro jeho subjektivitu. Tím, že pečující osoba se zmnoží následně a vytvoří něco takového, jako čemu říká Winnicott, facilitující prostředí, tak tak se mu nabízí život, ve kterém může zkoumat něco takového, co se v té hráčské terminologii říká, čemu se říká as if, nebo jako kdyby, co kdyby, jakoby. A to je právě další termín, který je pro Winnicotta extrémně důležitý, stejně jako pro další teoretiky hry. Ve chvíli, kdy máme v sobě nějakým způsobem aktivováno to, že můžeme imaginovat, máme nějakou představivost, že by věci mohly být také jinak, než jak jsou, tak sobě vytváříme takový vnitřní prostor, který nám vytváří zároveň možnost svobodného jednání nebo možnost tvořivého jednání nebo možnost seberegulace. Ve chvíli, kdy máme tu situaci nebo kdy máme naše nastavení homogenní, já jsem ten, který jsem, nejsem nic jiného, tak vlastně není možný vývoj. Tam ta situace je rigidní. A tím vývojem nemyslím vývoj zase směrem do nekonečna, ale spíš nějakou dynamiku. Čili to, co se vlastně udržuje, pokud jde o nějakou identitu a o ontologii lidské bytosti, tak není žádný specifický já nebo nějaké specifický můj obsah, ale je ta pružná vazba, která se dá nazvat vazbou co kdyby, jako kdyby, jakoby. Je to vazba představivosti, nikoli nějakého ontologického podkladu. Tak celý tenhle proces navíc Winnicott komentuje tak, že nemusí být ideální nebo nemusí splňovat, jednou tady Tereza Matějčková zmínila slovo sebeoptimalizace. Samozřejmě mezi pečujícími osobami matkami vznikají nové soutěže o to, jak může být člověk perfektnější matkou a jak může být ještě lepší v attachmentu a jak vyciťuje všechny potřeby úplně do detailu svého dítěte. A Winnicott tohle stejně popírá, jako popírá potřebu nějaké vlastně symbiotické vazby obecně. A říká, pro člověka je důležité zažívat, nebo důležité, ani to vlastně nejde jinak, že zažívá nepřesnosti a neidealitu. A ta mateřská nebo pečující osoba od ní se očekává jenom to, že znova vlastně
nepropadne pod nějaké nepodkročitelné minimum, dalo by se říct, nebo že je dostatečně dobrá, že stoprocentně bude dělat takové, bude frustrovat to dítě natolik, že ho to opravdu zabolí, že to nebude jenom hra, že přetáhne ten čas svojí absence, nebo že zareaguje nějak, jak toto dítě začne vnímat jako zraňující, ale to je v pořádku, dokud je to právě v režimu toho dostatečně dobrého pečujícího přístupu. I tohle je strašně důležitý téma, například, když to potom převedeme následovně do institucí, v institucích nejde o absolutní přesnost, korektnost, musíme říct přesně ta slova, která se smí říct, ale jde o to, aby to prostředí mělo nějakou dostatečně dobrou kvalitu. To už jsem v zásadě říkala, Winnicott mluví o tom, to je dokonce jako jeho citát, říká, já tomuto prostoru říkám hřiště, je to meziprostor, prostor mezi pečující osobou a dítětem, něco jako pomezí, intermediate playground. Říkám tomu hřiště, protože hra začíná zde. Hřiště je potenciální prostor mezi matkou a dítětem, či prostor matku a dítě spojující. Tady možná zaznívá ta strašně důležitá věc, a to je, že hra jako to hřiště je zároveň něčím, co jednotlivé aktéry spojuje, stejně jako jim dává nějakým způsobem jedinečnost nebo diverzitu. Čili ten fakt, že nejsou od sebe disociovaní, že spolu mohou hrát společnou hru, že se mohou překvapovat, že ideálně do sebe nezapadají, že si nerozumí, tak ale nepopírá to, že jsou v propojení. A tahle ta sféra vlastně propojenosti, ve které může docházet k neidealitám, k nějakým jako přerušením bolesti nebo naopak excitaci, je pro Winnicotta takový jako klíčový ontologický prvek. Tohle asi přeskočím, protože tohle je jakoby odkaz ještě na dalšího teoretika hry Eugena Finka, který mluví o prostoru hry jako o oáze štěstí, a to proto, a ne, tak to nepřeskočím. Protože je tam zase vlastně ten námi kritizovaný pokrok. Fink naopak ve své kritice Aristotela říká, že máme že Aristoteles chápe hru jako nějaký místo odpočinku. Máme vážnou politickou pracovní činnost, ve které makáme, a to je to skutečné, to je ten reálný život. A pak, když už nemůžeme, tak odpadneme a zapneme si televizor nebo si zahrajeme jako kostky nebo si jdeme zatancovat. A tenhle ten vlastně tahle funkce hry jako nějakého rezervuáru energie, kdy natáhnu a zase jako jedu jako mašinka dál směrem k nějakému telos, k nějakému cíli mého života, je teoretikama hry dramaticky kritizovaná. A to proto, že Fink říká, hra je absolutně klíčovou součástí vážnosti naší lidské situace, proto, že my se jakoby nemusíme hnát za tím telos, který je neustále před námi. Nemusíme mít v sobě pořád, konstantně pocit, že jsme ještě nedodělaní, že ještě něco nám chybí, že jsme lidmi, protože jsme lidmi deficitu, ale my jsme také lidmi, kteří mohou zažít v této situaci v nějakém herním poli přebytek. A tenhle ten přebytek smyslu nebo saturaci nebo nějakým způsobem štěstí je něco, co vytváří tu oázu, která způsobuje, že my jednak máme pocit, že ten život je vlastně dobrý tady, opět to není ta patologizace vlastně celé existence, ale může to být zdroj pocitu, že jsou věci v pořádku i v tom životě, který žijeme, a zároveň je to forma
kritického odstupu od toho, co děláme v takzvaném vážném životě. A to do takové míry, že vlastně ve chvíli, kdy se přesuneme do hry a vrátíme se do pracovního procesu nebo politického procesu, tak se do něj můžeme vrátit jiní. A to je znovu ta funkce toho, jako kdyby. Ve chvíli, kdy máme možnost se spojit s naší představivostí, tak naše třeba politické úsilí nebo pracovní úsilí nemusí být vedený jenom jedním telos, za kterým se ano. Ženeme, ano, má ještě někdo jiný názor. Co vy děláte všichni ostatní, někdo se pachtí, ano, takže tady pachtíme se poprvé, podruhé se pachtíme, ženeme se, ano. Ano, dychtíme. Výborně, tak dychtíme po tom, čím nejsme, a proto makáme tak, že je Fink to nazývá titánskou vlastně snahou dosahovat něčeho, čeho nikdy nedosáhneme. Čili vlastně tahle ta sadomasochistická vazba sám k sobě je tou hrou nějakým způsobem právě že ne kompenzovaná, ale nějakým způsobem úplně jakoby přetransformovaná. Tak v tom Winnicottově postoji se můžeme setkat vlastně se čtyřma takzvanýma patologiema hry. Je to vlastně další věc, a to je, že on říká, já jako terapeut, když se snažím pomoct druhým lidem, tak já se jim nesnažím pomoct tak, že jako takže jim dávám nějaké obsahy, interpretuju je, říkám jim, takhle by si měla hrát nebo něco podobného, ale vytvářím jim takový prostředí, ve kterém oni si začnou podle úrovně svého života, úrovně svého vývoje v tom smyslu, jako jak jsou starý, teda hrát. Hrát se slovy, hrát s hračkama, když jsou to malí děti, hrát s nějakými objekty, hrát ve smyslu umělecké hry. A ta hra sama, říká Winnicott, je tím léčením. Takže on vlastně se nesnaží ty lidi léčit jako někdo, kdo o nich něco ví, ale on vytváří takový prostředí, ve kterým oni tím, že si začnou hrát nebo že začnou nějakou hru rozvíjet, tak vlastně se stávají více lidmi, kteří mají svoji dynamiku jakoby pod kontrolou nebo jsou v kontaktu sami se sebou, a to je vlastně to je ten cíl. Jo? Cíl není, že on to bude vědět, ale cíl je, že se rozvine nějaká aktivita, a to už samo je dostatečné. Co naopak dostatečné není, tak jsou vlastně čtyři takové podoby hry. Ta jedna je neschopnost vůbec přistoupit na nějaký herní postoj. Vlastně tvrdit, že já jsem vážný člověk a mít jenom ten jeden homogenní, vlastně jednotvárný postoj k realitě. Ta druhá možnost patologie hry, jak tomu říká Winnicott, je, že člověk hraje jenom hry, který sám určuje a kontroluje, takže ostatní se musí účastnit jeho her a nedovolí tedy ostatním hráčům, aby nějakým způsobem narušovali to, co on vymyslel. Ta třetí patologie hry je, když se člověk účastní her, ve kterých naopak vidím, že asi jste se stala součástí některé z takových her. Já také, pardon, ale takhle jsem se nesmála, musím říct. Takže blahopřeju, asi jste z toho venku. Ta třetí patologie hry je patologie člověka, který se účastní her, ale odmítá přijmout zase naopak jakoukoliv aktivní roli, čili účastní se tam pouze jenom jako ten, kterým je nějakým způsobem pohybováno, ale neodpovídá těm ostatním aktérům
v té hře na, na jejich nabídky. A ta poslední hra je, teda pardon, poslední patologie je neschopnost vnímat přechody mezi hrou a skutečností. Já když jaksi s Winnicottem chválím efekt a funkci hry v lidském životě, tak je strašně důležité právě mluvit o tom, že hra má, hra je hrou, když má hranice, a hra je hrou, když vlastně se neroztáhne, jako představa, že teď budeme si všichni hrát a ta hra se roztáhne přes všechny jaksi hranice, tak, tak to znamená, že jsme vlastně úplně zrušili herní povahu té hry. Čili hra musí být něco, co je v nějakém smyslu sekundární v našem životě, ale jako sekundární se stává vlastně primární kategorií lidského života. To je Johann Huizinga zase. Čili ta hra, která má nějakou hranici a my víme, kdy hrajeme a kdy nehrajeme, je důležitá součást její, její funkce. Tak, Winnicott zároveň mluví o agresivitě. Není to sluníčkovský autor, ale je to autor, který tvrdí, že lidská bytost v sobě nese sílu, která takhle Winnicott velmi, velmi jako systematicky oceňuje a dává jakoby pozitivní roli lidské agresivitě a říká, že agresivit je několik, ale například agresivita právě dítěte, které se musí zbavit v jeden okamžik té mateřské figury, aby získalo nějaký druh své nezávislosti, tak je jako jediný způsob, jak se stát, jak vlastně přejít ten transitivní moment a dostat se do dospělého fungování, ale zároveň mluví o agresivitě ještě hlubší podobě a té říká motilita, což je síla, kterou, a to je citát, která působí ze strany, kde se bude jednou nacházet subjektivita dítěte. Je to možná nějaká jako vitalistická síla, o které je Winnicott přesvědčený, že v nás působí. Je to ta síla, která způsobuje, že se dítě v břiše maminky protahuje, že dělá nějaké pohyby, že má právě tu expanzivní tužbu nebo touhu. A přitom je ta touha jaksi do různých stran. Tahle ta síla je síla, která když jaksi dlouho působí a promítne mi ji takhle zpátky, tak tam někde vlastně zpětně naakumulováno je něco, čemu se dá říkat subjektivita. Zároveň ta motilita je něčím, co vysloveně prahne po odporu, neboli je to působení, které zažívá, nebo člověk, když má v sobě tu motilitu, tak zažívá uspokojení ve chvíli, kdy narazí na nějakou překážku. A to je proto, že zažije nějaký způsob, jak si odrazu vůči sobě samému. On se skrz ten odpor dozví něco o sobě. Znáte ty případ bezhraničních dětí nebo bezhraniční výchovy, kde, což je jako určitý druh týrání dítěte, protože to dítě vlastně neví, kde je ta jeho subjektivita, protože musí se někam dostat a skrz ten odpor vlastně se dovídá, aha, tak tady někde jsem bylo, když jsem působilo. A vlastně skrz ten odpor a skrz kontakt, skrz tuhle vztahovou strukturu vzniká něco takového, jako je já dospěl, nebo já lidské bytosti. To je další citát Winnicottův. Winnicott říká, samozřejmě ve chvíli, kdy hrajeme takovouhle hru na vlastní hranice, kdy já jdu až tam daleko, tak daleko, když zažiju odpor, tak ty zážitky nejsou
pohodové. Jako když mluví o hře, když mluví o prospívání, když mluví o tom, že bychom vlastně mohli nahradit patologizující psychologii, psychologii, která může mluvit o štěstí, tak tím nemyslí nějaký pocit jako homogenní pohody, jako je mi dobře, mám se fajn a nic mi neschází. Ale je to vlastně zážitek té zvládnuté ambivalence toho, že ve chvíli, kdy já jakoby cítím úzkost, tak ještě furt s tím cítím nějakou slast. A přesně po téhleté hranici slastné úzkosti vlastně člověk může žít životem, který se jakoby nekolabuje do nějaký neměný, rigidní podoby, ani není expanzivní tak, že ztrácí sám sebe. Čili ten princip Winnicottův štěstí a princip Winnicottův princip zdraví je princip ambivalence, zdvojení, ale zdvojení, které není disociované. Tak a teď už vlastně přechází k tomu, že Winnicott sám měl na, jaksi ve velké míře, on působil ve veřejném prostoru, měl svůj vlastní rozhlasový pořad, a vyjadřoval se tedy nejenom k psychologii jedince, ale vlastně na základě toho, co jsem teďka řekla, tak se snažil ukázat, že tahle ta vnitřní zkušenost toho herního prostoru nebo toho prostředkujícího prostoru mezi mnou a osobou, se kterou jsem ve vztahu, je něčím, co se dál v ontogenezi lidské rozvíjí do takzvané kulturní zkušenosti. On tomu tak vysloveně říká a říká, na základě hraní je pak vybudovaná celá zkušenost člověka. Prožíváme život v oblasti přechodových jevů. Pardon. Ano. Tak teď jsem mám začal říkat úplně něco jiného, než mám ve svých bodech. A tak to bude na další stránce. Není. Tak to je taková bonus navíc, který jsem vám chtěla právě... A čekala jsem, kdo si toho všimne. A přátelé, nebylo vás mnoho. A byla jsem to já sama, takže si budu muset zpátky vzpomenout, o čem jsem to mluvila. Pokud tu není někdo, kdo si vzpomene dříve, to platí i tehdy, když to byla strašně silnou úzkost v rozhlase působil politicky a pak se dostaneme ke kulturní zkušenosti. Ale ještě než se dostaneme ke kulturní zkušenosti, tak si zdůrazníme, že... pokud člověk zažije vlastně v dostatečné míře přítomnost lidí, který o něj pečují v této podobě dostatečně dobré péče, neboli takzvaného podpůrného prostředí, tak skrze vztah toho návratu sám k sobě, té motility, která se skrze odpor vrací sama k sobě a vytváří něco jako niternost, tak si může i zvnitřnit tenhle ten prostor sám do sebe a vytvářet něco jako je vnitřní svět, říká Winnicott. A to sebou nese i to, že když mluvíme o závislosti na druhých lidech, tak to neznamená, že furt musím být jako ve vztahu s živýma materiálníma druhýma lidma, ale že to zdvojení si nesu nějakým způsobem v abstraktní podobě v sobě. Ta nenávist a agrese je pozitivní nejenom proto, že způsobuje, že se dítě může odpoutat od té maminky nebo pečující osoby, která ho dlouhou dobu mu vytvářela jakoby zdroj jeho ontologické jistoty, ani jenom jako motility, která zažívá potom ten odpor z vnějšího světa, ale také je to kvalita, protože je v ní schovaná nějaká touha pro změně. Ve chvíli, kdy, a Winnicott explicitně mluví o tom, že nenávist prožívá i matka nebo pečující osoba a agresi, ve chvíli, kdy zažívá člověk tenhle typ emoce, tak to je nějaký signál jeho touhy změnit tu situaci nebo nastavení.
a snést to, že věci jsou takhle, ale ráda bych je měla jinak, je projevem zdraví, nikoliv tedy nemoci. Čili nenávist a agrese v téhleté podobě, ve které se může účastnit mé další dynamiky s druhýma lidma, je pro něj něčím, co nedehonestuje. Tak a to zrání nicméně, podobně jako má tu větu o dítěti, nedospívá do fáze nějaký úplně absolutně čistý autonomie. Winnicott říká, že sice směřujeme směrem k nějaké nezávislosti, ale znova nic takového jako nezávislost neexistuje. Kdybychom se úplně odloučili od druhých lidí, tak jsme a cítili se, že jsme nezávislí a nezranitelní, tak to je nezdravá situace a vlastně ta nezranitelnost je nějaký druh vlastně té neochoty hrát a tím pádem i ohrožení mě jako lidské bytosti. Čili nezranitelnost není naším cílem, ani nezávislost není naším cílem, přestože určitý pohyb k nezávislosti vytváříme. Takže to, co se vlastně v rámci těch vztahových polí vytváří, je určitá nezávislost ve vazbách, nezávislost v propojení. Tohle je vlastně jenom opakování podobných motivů, ale za použití jiných slov. Martin Seligman, americký psycholog, který v nějakém smyslu ho můžeme chápat jako rezonujícího myslitele s Donaldem Winnicottem, přestože se na něj explicitně neodvolává až na pár míst, tak naopak mluví, nebo studoval hrozně dlouhou dobu téma depresivity a dospěl k tomu, že deprese je vztahový problém, který je založen na pocitu, že nemám možnost ovlivňovat svůj vlastní život. To neznamená, že nad ním nemám kontrolu, ale že na něj nemám vliv. Mluví o takzvané naučené bezmocnosti, která spočívá v tom, že člověk má zkušenost, že když dělá určitý akce, tak ten efekt je neodhadnutelný. Není to tak, že když se na vás usměju, tak vy se nikdy neusmějete, ale jednou se usmějete, jednou se na mě zakřeníte, jednou mě vyhodíte ze dveří a pak se zase usmějete. A tahle ta nemožnost vlastně ovlivňovat mýma vlastníma činama okolní svět vede k pocitu mojí vlastní bezmoci a ve chvíli, kdy je to nadkriticky, tahle zkušenost nadkriticky velká, tak se vlastně překlápí přes ten irreverzibilní práh do něčeho takového, jako je naučená bezmocnost. A potom je to je fenomén, který není jenom pozorovaný na individuální úrovni, ale právě i na společenské úrovni, kdy to společensky vlastně celá společnost jaksi vzdá, protože to stejně nemá cenu. Jo? Tahle věta, jako nemá to stejně cenu, je způsobená tím pocitem, že neexistuje vazba mezi mým jednáním a tím, co se ve světě odehraje. Tohle je další moment, ve kterém právě Winnicott říká, že hra není nástrojem interpretace, když mluví o hře, tak nemluví o hře proto, aby interpretoval toho svého klienta, ale aby mu nabídl možnost vstoupit do té sebe distance, do toho, co kdyby, jako kdybych, jakože jsem, co kdybych byla někým jiným, než jsem teď, jaké jsou moje jiné možnosti a skrze nějakou právě situaci hry s těma možnostma se dostala do vlastního zdraví. Tak a tady už se právě dostáváme k té fázi dospělosti. Winnicott říká, že to, co právě doteď řekl o dětech, tak vlastně platí i pro dospělé, akorát je to obtížnější popsat, protože dospělí komunikují teda převážně verbálně.
Říká, že ale na základě hraní tohodle toho zvláštního, z téhle struktury ambivalence, nezávislosti v propojení, vlastně ohraničeného pole, které má vazbu na vážnost, ale ne, ale není ani nad ní, ani pod ní, je v základě základní zkušeností člověka jako člověka. A říká, že probíhá přímý vývoj od tzv. Přechodových jevů ke hraní a od hraní ke sdílenému hraní a odtud s kulturním zkušenostem. Jinými slovy to tady nemám, ale říká, že kulturní zkušenost mohou být různé typy. Do kulturní zkušenosti spadá věda, stejně jako filozofie, stejně jako umělecká tvorba nebo každodenní zážitek právě jakoby estetického nebo kritického sebeodstupu, který si člověk uvědomí a je schopný s ním nakládat. Pro demokracii je pro něj, jako pro potenciálně člověka, který nabízí nějakou rudimentální část politické filozofie, pro něj je absolutně klíčové, aby demokracie nabízela prostor této kulturní zkušenosti. Nic jiného vlastně on nezmiňuje více. Říká, že ta společná existence v herním poli a v sekundárně schopnost nést naše zranitelné, kteří nemají tu možnost téhle kulturní zkušenosti, je pro jakoby dynamiku demokracie, která sama je pojmem, který nemůžeme vlastně pro jednou provždy definovat. Není to uspůsobením systému, který je jednou provždy daný, ale je to dynamicky se rozvíjející systém společenských vazeb také klíčový. To neznamená, že je to nějaká elitní věc, pokud mluvíme o demokracii jako o něčem, co musí v sobě nést prostor kulturní zkušenosti, tak Winnicott říká, tu kulturní zkušenost nenesou elity, tu kulturní zkušenost nesou znovu jaksi dostatečně dobré, běžné, dobré domovy, kterých je absolutní většina, když mluvil o své zkušenosti. Čili znova vlastně on je propagátorem mnohem více organizovaného nezasahování a vlastně jenom jakoby vyživování těch míst, kde ta kulturní zkušenost jako taková se může rozvinout, nežli opravování, trestání nebo nějaká vlastně nějaké sociální inženýrství, které by nám mělo demokracii zachovat. Tady jsem napsala jenom nebo zmínila dva články, které vznikly na základě teda Winnicotta a už se týkají institucí a politiky a zmíním jenom, že ti autoři John Lejeune a Michael Diamond mluví o kulturní zkušenosti i jako o něčem, co právě může potenciálně být součástí každé instituce, každé organizace a odpovídat tak na ty sadomasochistické hry na vzájemnou dominanci, které na některých institucích převládají. Já mám už tendenci spíše to zkracovat, protože mluvím hodinu a 7 minut. Takže vám ve stručnosti řeknu, že Axel Honneth, autor kritické teorie, který se opravdu masivně opírá o Donalda Winnicotta ve své knize Boji o uznání, vlastně se, já řeknu jenom to, v čem se s ním minul. On se jim inspiruje pro téma sebedůvěry, říká, že vlastně uznání se buduje ve třech fázích skrze sebedůvěru, sebeúctu v právních vztazích a společenské ocenění. A vlastně toho Winnicotta nějakým způsobem zakomponovává nebo jenom jakoby umisťuje do té sféry intimity a privátních vztahů. Přičemž navíc říká, že ve finále je to tak, že člověk zažívá na začátku života totální symbiózu
prožívá zážitek omnipotence, ale pak ten drastický prožitek separace, o kterém mluví třeba Sigmund Freud, skutečně nastává. A hra tím pádem propast mezi mnou a druhýma lidma, tím pádem potřeba bojovat o moje uznání a tím pádem i potřeba mojí absolutní nezávislosti je něčím, co je prostě pro Honeta vlastně přesvědčivější než ta možnost transitivního nesení nějakého neideálního světa, ve kterém ale nefiguruje vlastně nezbytně a bytostně esenciálně separace. A tím pádem pro něj hra je jenom takový obranný mechanismus ve finále. A to, nebo náplast na to obtížně kompenzovatelné zranění, že jsem přišla o svoji nejbližší osobu, která mě na začátku života vyživovala. Marta Nussbaum naopak, protože Honet vlastně se přiblížil spíše k tomu, té myšlence, že negativity, tak Marta Nussbaum je naopak extrémně jaksi pozitivní a nadšená. A to znamená, je to autorka teda knihy Political Emotions a mnoha dalších knih, ale v těch Political Emotions mluví o Winnicottovi významně hodně a říká, že ta kulturní zkušenost je skutečně něco absolutně klíčového. Nicméně tu kulturní zkušenost nějakým způsobem jakoby vpravuje do nějaké vlastní právě té teleologické ideje dobra. A říká, máme takové to dobré umění, co všechny bude vyučovat a v nich si budeme, v tom umění si budeme vlastně pěstovat ty dobré morální vlastnosti a nějakým způsobem jako zbavuje tu kulturní zkušenost té a z toho aspektu agrese, toho aspektu vlastně narušení, frustrace, konfliktu ve prospěch kultivace něčeho takového, jako jsou dobré emoce. Příkladem je třeba soucit, o kterém ona říká, že je jednoznačně pozitivní emoce, kterou si máme všichni povinně rozvinout, a to skrze kulturní zkušenosti nebo nějaké další. Winnicott, ale i další kritikové. Winnicott není kritikem teda Nussbaum, protože už ji nezažil v její aktivní fázi, ale kritikové a kritičky Nussbaum vlastně upozorňují na to, že i Winnicott mluví o hranicích empatie a například o takových momentech, kdy se znevýhodněná skupina vyzývá k tomu, aby měla soucit se světem a aby nesla vlastně tu zátěž ještě větší, než nese doteď, tak to není zrovna dobrý moment, kdy mám být empatická a soucitná, ale kdy mám naopak zaujmout tu pozici rezistence, což je jiná pozice v tom herním poli. Tak a tohle všechno vlastně pro mě je nejenom teoretickým poznáním, ale projedu s váma, že na úrovni instituce, kde mám nějakým způsobem exekutivní roli a v té instituci samotné bylo potřeba vlastně skutečně projednat úplně zásadní věci, jako jsou témata zneužití moci, sexismus, nedůstojné odměňování lidí nebo téma výzkumu a umění, jestli je umění výzkumem, jestli věda je umělecká, nebo jakým způsobem například provozovat něco, jako je umělecký výzkum, tak tam vytvoření takového prostoru uvnitř té instituce bylo vlastně z mé zkušenosti extrémně efektivní. Ne, že by se to vždycky povedlo, ale ten můj etnografický, jako to moje etnografické pozorování bylo, že ten kulturní nebo vnitřní prostor nějaké tranzice, která nebude klást jakoby dva póly proti sobě, hysterické studentky versus hodní pedagogové nebo zlí pedagogové versus sněhové vločky. Tohle všechno jsou vlastně takové polarity, které úplně jakoby ničí tu možnost skutečné
transformace vlastně nebo dynamiky té instituce jako takové. A tady jenom vlastně ukázka toho, že se snažím i tyhle prostory vytvářet svojí vlastní praxí na, jako dramaturgině, jako člověk, který dlouhodobě pracuje s uměleckýma uskupeníma, kde narušujeme různé typy formátu a právě oddělení umělecké tvorby od kritické reflexe nebo výzkumu. Tohle je například akademická konference, kde měli prezentující zakázáno mít jakýkoliv papír nebo PowerPoint a mluvili bez papíru a jenom z toho, co je napadalo v tu chvíli. Vlastně tam vznikl úplně jiný typ rozpravy. Tohle je konference na DAMU. Tohle je například jeden konferenční příspěvek, který se týkal extrémní pravice a extrémní levice a účastníci toho příspěvku po sobě házeli molitanovými kostkami a snažili se nejenom intelektuálně si představit, jaké to je, když na mě letí kostka, ale jaký je vlastně ten prostor takového násilného vyjednávání. Tohle je workshop, který se týká intimity, vytváření vlastních světů uprostřed veřejného prostoru. Tohle je náš vpád do Národního divadla, kde se mi povedlo oslovit asi 12 filozofů a filozofek, kteří se dvakrát šli podívat na představení představení Tomase Bernarda, Dene Ritter-Voss a napsali texty, které nebyly o tom, ale byly z toho a ty texty pak byly znovu scénicky přehrány na půdě Národního divadla. Znovu to vlastně v těch transitivních prostorech vzniká úplně jiná debata o myšlenkách, ale i o tělech a o emocích, protože se tam prolíná vlastně kritická rozprava s tím prostorovým uspořádáním a afektama. Tohle je jeden z našich nejposlednějších projektů z knihovny Akademie věd, která se týkala právě tématu odolnosti a tam vystupuje 15 mladých tanečníků a tanečnic. Já tam přednáším a vlastně v takové zvláštní souře a pohybu po knihovně Akademie věd, který je 100% taneční a 100% verbální. Tam jsme šli vlastně do takových dvou extrémů, který byly jenom jako v juxtapozicí umístěny k sobě, se vytvořil zase jakoby podle té zpětné vazby úplně jakoby jiný typ prostoru pro zkušenost toho, co bylo komunikované. A tohle je naše jako jedno z dalších vlastně představení, performativní přednáška právě o strachu, jako o tom, co nás někdy nutí žít mimo hru v nějakých rigidních rolích a normativizovaných prostorech institučních tady v konkrétním případě. Tak jo, to je všechno. Moc vám děkuju za pozornost. Tak vyzývám k diskuzi. Já, jak jsem jazykový model, tak se vždycky přihlásím první, protože vždycky vím, co bude následovat za to slovo. Jo. Mně bylo to super. A co to je jazykový model? Velký jazykový model, to jsme třeba my, nebo je to v počítači. Ale vy jste teda individuální model ještě navíc. No, jo. Já jsem se chtěl zeptat, podle mě, vy jste tam možná záměrně nezmiňovala tu dichotomii mezi play a game, která je vlastně v něčem strašně důležitá a i vlastně to, kdy se jedno mění v druhý a tak, tak jsou vlastně jakoby ty zajímavé situace. Mě by zajímalo, jestli to tematizuje třeba některý z těch autorů v tomhle tom kontextu, o kterých jsem mluvila. Winnicott to nezdůrazňuje. Winnicott mluví skutečně jenom o play. Jo, prosím?
Jo, jenom o plic. Ale třeba Roger Kalua rozlišuje hry, které jsou kodifikované, mnohem víc ritualizované, a ty hry, které jsou založeny mnohem víc právě na ztrátě kontroly. Ale ten princip, o kterém já jsem chtěla mluvit, je trošku nezávislý na tom, teda to rozlišení je takové, že game má mnohem pevnější pravidla, jenom abych to shrnula, co byste asi. A člověk je zavázaný těmi rolemi a pravidly pro to, aby hrál tu hru, a uvnitř těch pravidel tedy využívá jakoby kombinatoricky těch možností, které jsou mu dané maximálně. A play je spíše otázka jaksi volné hry, je to vyvázání se vlastně z nějakých předpisů a vazeb. Nicméně v obou případech, a o to mi šlo, tam vzniká nějaká sebedualita, nebo jakoby sebeodstup nebo dvojitost, a to jsem úplně vynechala, aby se to dalo za hodinu zvládnout, právě proto, že jsem chtěla zdůraznit, že ve chvíli, kdy si člověk uvědomuje tu duálnost, tak je to jedno, jestli je to ta play nebo game. Protože i když máte třeba velmi pevná pravidla, tak ta pevná pravidla vás naopak můžou jakoby uvolnit od vás samého. A kdežto ta takzvaná volná hra vás zase naopak zbavuje jakoby normativizovaného chování a nějakým způsobem vám dává možnost k úplné tvořivosti. Ale vždycky je tam ta dualita. Jo, a přijdou vám lepší právě jazyky, jako je čeština, který proto mají jedno slovo, ty, který to rozlišujou důsledně, anebo ty, který tam mají jako angličtina ten paradox, že we play a game, což je vlastně jako... Zajímalo by mě teda na to váš názor. Jo, no tak lepší, tak je to tak, jak to je, a řekla bych, že ta diferenciace je užitečná, ale samozřejmě ve chvíli, kdy to takhle hodně dramaticky rozlišíte, tak pak můžete ztratit to, co jsem před chvílí řekla, a to je, že sdílejí něco společného. Super, díky. Já si teda vzpomínám z minulé přednášky, že s takovou jemnou a laskavou ironií, že jazykový model je přece systém, který na základě naučení se všech předchozích dat dovede na základě n slov přiřadit s určitou pravděpodobností to n plus, jo, to n slovo, plus jedna, rozumím. Bez toho, aniž by tomu bylo kontextuálně rozuměno. Tak to jenom s jemnou dávkou ironie možná... No právě, no, tak to nevadí. Ale co se chci zeptat, vy jste tam letmo jenom zmínila dark game, že to vlastně je ten, že lidi vlastně neví, že se s nimi hraje hra. A mě by celkem zajímalo, co ten Winnicott k tomu vůbec říká, jakou to má roli, v jaké pozici se to vyskytuje. Nebo Jo, já jsem to tam vložila nad rámec Winnicotta. Winnicott nemluví o dark game jako pojmu, to ne. Ale to, co velmi silně zdůrazňuje, je ta patologie hry, kdy ta první patologie, kterou jsem říkala, ta neochota vlastně přistoupit na to, že i ostatní jsou hráči, to znamená, že já jsem ten, kdo řídí hru a vy jste vlastně loutky v mé hře, jinými slovy, tak je možná to, co on říká svýma slovama, a považuje to teda za patologii jednoznačně. Tedy rozhodně nic, co by přispívalo tomu, o co jemu jde, a jemu jde prostě jakoby o zdraví, a zdraví pro něj teda znamená být schopný žít v neideálním světě, s tím pocitem, že vlastně můžu v nějakém smyslu prospívat. Já jsem se na to ptal, protože si myslím, že právě tohle, to znamená takové ty temné hry, o kterých většina neví, že je to právě to největší nebezpečí současného světa. Jo? Že, a to nejenom v těch režimech, které víme, že jsou totalitní nebo polototalitní, protože tam to víme, to je méně nebezpečné. Ale více nebezpečné je to v těch systémech, kde se to také hraje s nemalou částí lidí, a kde se to neví, kde se to maskuje
ještě něčím jiným, že se to právě nehraje. Uh-huh. To je to největší nebezpečí. A ještě jedna souvislost s dnešním linkou, co se dělo. Možná, že to utrhnutí se umělé inteligence, které když nebude nějak blokováno, jak jsme slyšeli v té přednášce, a půjde teda nekontrolovaně dál, tak to je to její největší nebezpečí, je právě to, že i ona v té své pokročilé fázi začne hrát tady ty dark game. To znamená, že bude vnitřně optimalizovat ty své akce, bude-li tím aktivním činitelem, na úplně něco jiného, než bude deklarovat veřejně, nebo bude po ní veřejně chtěno. No, takže to je jenom tak, že to má i to, že tohle hrozí, je odrazem toho, že se to teď hraje taky z holistického přístupu teď, jo? Rozumím, rozumím. A poslední drobnost, to už jenom otázka stručná. Dobrý příklad hry dospělých, aspoň z mé zkušenosti, která je velmi užitečná i v psychologii, teda alternativní psychologie, jsou systemické konstelace. Tak zajímalo by mě, jestli to znáte a jestli jste taky odhalila sama tu praktickou aplikaci tady té teorie a její výhody. Znáte to, ne? Jestli jsem odhalila praktické, znám systematické konstelace a klidně ještě to nějak tedy řekněte detailněji, ale jestli jsem to zkusila, nebo? Ne, to je vlastně tím, že si vlastně nastavíte právě to, že si hrajete, ale hrajete si organizovaně vedeně a odhalujete v rámci těch nárazů a odrazů, zrcadlových odrazů v těch problémech, co se vlastně s vámi děje a jaké vnitřní problémy máte v sobě. To je přece to, to je podle mě je to dokonalý uspořádání právě herního systému proto, aby maximalizovalo to poznání člověka, kdo je sám v tom, v té hře a ve světě. Já bych asi souhlasila se vším s tou výjimkou, že nebyla bych schopná asi tvrdit, že se odhaluje něco, co je ve mně skutečné, ale to, že když se vysunete do nějaké specifické, třeba právě i prostorové nebo tělesné konstelace s ostatníma dospělýma lidma, to může být třeba divadlo utlačovaných, ve kterým Augusta Boula, který vlastně nepracuje s nějakýma hlubinnýma vnitřníma obsahama, ale jenom vlastně v té konstelaci nějakého mocenského vztahu přehraje tu situaci znovu, ale s vnějším divákem, tak z toho vyvěrá význam, který je opravdu transformativní. Takže s tím souhlasím. Já jenom mám velký výhrady k nějakému víře v hlubinnou esenci. Já to právě vidím více jako něco, že významy vznikají více právě v vztazích jako takových. Takže proto. Pardon teda. Ano. Já to třeba, aby slyšeli lidi. Dívají možná někde jinde než tohoto prostoru. Děkuju, krásná, brilantní věc. Mě zaujaly ty herní patologie. Mě by zajímalo, jak z hlediska herních patologií interpretovat situaci, kdy třeba 10-15 tisíc lidí pozoruje fotbalový zápas, kde hraje 22x11 hráčů. A jestli se té hry vlastně účastní nebo neúčastní, nebo co se tam vlastně z hlediska herních patologií děje nebo neděje. A jak byste takhle interpretovala člověka, který to sleduje v partě kamarádů v hospodě, a nebo někdo, kdo to sám s lahváčem sleduje v televizi doma v obýváku? Já myslím, že koukat se na fotbal, což jsem rozklíčovala, přátelé, bylo jich tam 11 na tom hřišti, tak není patologie pro mě, dokud to právě nepřekročí tu, jako patologické na tom je, když se ta herní situace transformuje
do reálné vážnosti. A pokud se nerozpozná ta hranice mezi tím, že se hraje a že v tuhle chvíli můžeme křičet a hrát a fandit a to je jedno, co se s náma děje, jestli regredujeme nebo naopak tedy se dostáváme do úplně jako nových levelů našich možností, tak mě to vlastně jako, já myslím, že to naprosto jako v pořádku a je to nějaká ritualizovaná forma mezilidského setkání, který právě nemá nějaký, pokud to nejsou peníze, telos, ale ve chvíli, kdy si hráči, ať už hráči dole na tom trávníku nebo hráči jako aktéři v tom publiku začnou fyzicky ubližovat a napadat se, tak se vlastně ta herní situace stala vážnou, reálnou životní situací a tam si myslím, že k nějakému překročení prostě došlo. Je to srozumitelné? Nebo byla to ta otázka? Jo, jo. Dobrý večer. Funguje to, nebo to nefunguje? Já vám v první řadě chci moc poděkovat za skvělou přednášku a mám vlastně hodně jednoduchý dotaz. Děkuju moc. Zajímalo by mě, co se vlastně děje mimo tu hru. Uh-huh. No. teďka vám předvedu freudovský trik. A jak byste na to odpověděla vy? No, to je právě otázka, jestli to nedokážu moc... Vlastně tam nesahá ta moje představivost, no. To je... To je těžká otázka. No... No, vidíte. Mám pocit, že právě i když je jako člověk... No... I sám se sebou, ale stejně není mimo ty vztahy, že jo? Tak se pořád dostávám do situace, kdy vlastně tu hru hraju. Uh-huh. I když jsem třeba materiálně uh-huh. jako sama v uh-huh. prostoru, ano. Tak mi připadá, že v té hře jsem. Uh-huh. Ale zároveň je to nějaká, teda podle toho, co jsem pochopila, jako situace, do které se dostáváme, ve které jsme teda dvojitě, uh-huh. ve které jsme rozdvojení, tak teda ta druhá strana, ta vlastně provádí co? No, myslím si, že je to fantastická otázka, protože když bych se vrátila k z prvních teoretiků hry, tak Johann Huizinga dokonce nahrazuje homo sapiens termínem homo ludens a říká, že teda člověk je ontologicky herní bytosti. My jsme lidmi, protože si umíme hrát, můžeme hrát. To je na nás lidské, že si umíme hrát. A tu distanci, která v homo sapiens je distancí nějaké racionality, on nahrazuje distancí herní. To je ta, jako kdybych tady nestála třeba, jo? Nebo jako kdybych věděla odpověď na tuhle otázku, co by se stalo. A to mi může ale už otevřít ten prostor. I když se to takhle řeknu, tak vlastně můžu možná začít snadněji přemýšlet o tom, jak vám odpovědět. Takže na jednu stranu je to něco, co nás opravdu jako charakterizuje v té největší jako bytostnosti. A na druhou stranu, když se mluví o tom, že se člověk účastní různých her, který mají svoji časoprostorovou jako omezenost, tak v tom zbytku je to většinou popisováno jako právě na cíl zaměřené jednání, které tím, že vy jednáte, tak vlastně směřujete k něčemu, co stojí mimo to, co děláte. Tedy, že ten cíl toho vašeho jednání je mimo to dělání. Hra je vlastně sebeuspokojující se aktivita. To, že tancujete, tak právě to štěstí, který vyplývá, nebo ten fun, jak tomu říká Huizinga, jako ten, on tomu říká Erdigkeit, teda protože to, ale nevím, proč jsem řekla fun, ale je to vlastně ta nad
hodnota nebo ten smysl, který se děje s hrou, spočívá v tom, že vy vlastně nesměřujete, nemáte žádný deficit. Teď tančím a děje se to a je to uspokojující. Máte tam nějaký nadbytek, který charakterizuje to, že jste ve hře. Kdežto, když nejste v téhleté, tomhle typu hry, tak máte, ještě jsem to nedořekla přesně, ještě musím zařídit tohle. A až to zařídím, až dostuduju, tak najdu si práci. Až si najdu práci, vydělám si na byt. Až si vydělám na byt, jo, pořídím si psa nebo něco takového. A vlastně tohle je ten teleologický princip vlastně toho, že nemáte nikdy, vaše jednání vždycky směřuje něco k něčemu, co je mimo to jednání samo, a tomu dává smysl, proč to vůbec dělám. Tak to jsou jakoby dva druhy jednání. Jedno je sebeuspokojící neboli autotelické, samo v sobě má telos, samo v sobě má vlastně ten význam, a to druhý je to teleologické neboli směřující k něčemu mimo sebe. Může to takhle, budu ale nad tím přemýšlet, děkuji moc. Mně se hrozně by líbil teda ten ekvivalent toho slova, že jo, autotelické samoučelné. To jste řekl zase úplně přesně. Když jsem už hodně velký, tak umím překládat právě, to je dobrý. Mě tam k tomu napadlo, ještě k tomu Homo Ludens, tak jestli jste četla, nebo jestli ty lidi se odkazujou na vlny stišují vítr, na takovou sci-fi novelu od bratrů Strugackých. To už tady bylo, ale... To je něco jiná. Já se opakuju, nejsem tak velký, abych se neopakoval, ale... Nejste tak velký model, je to N plus jednička, ale je to trošku N minus trojka. Jo, no. No, ne teda, jo, to není tam... Ne, nevím o tom. A je to skvělý, jako. Tak pardon, já ne, mě to strašně těší, já dozvídám se nové věci. Já doufám, že vás to... Že já hraju s váma taky nějakou hru, ale... Jo. Teď se vám to strašně vyspojilo, protože to je. Já to pro naše diváky u televizních obrazovek shrnu. Vyspojiloval to kompletně všechno. Ludeňáci jsou největším ohrožením racionálie sapienťáků a ohrožují svoji hravostí. A jsou titulovaní jako, já nevím, jak je to v tom originále, ale v tom češtině to bylo přeložené jako lideni, což tam jako ludeni to není, je to lideni, což když se udělá přesmyčka, tak jsou to nelidi. Že právě ale to je tam, oni jsou tím momentem, kdy se ta hra rozlije nad všechny meze, že přestane mít ten nějaký vyhrazený prostor, a to je právě vlastně to, co je jako činí nelidskýma, jo? Že, jasně. No, a je to fakt zajímavý. Já vám musím něco říct, tohle, vy jste úplně úžasný, jak se mnou interagujete, já mám takový zážitek z těch strachů, jo? To je totiž o mimo jiné zneužívání moci a o takových jako genderových stereotypech, a byli jsme s tím v Brně a na součástí toho představení je diskuze, jako není to, že jako nepouštíme ty lidi, nesmějí odejít, pak je diskuze. A přihlásil se tam jeden pán a říká: já jsem z Mikulova a mě tady manželka povolila, abych tady mluvil jenom 2 minuty, ale tak já bych vám chtěl říct, že tady ty všechny ty gendery nebo tak, to je úplně v pořádku, a tímhle s tím způsobem během 5 minut, které pak navázaly na 15 minut, vlastně použil úplně všechny genderové stereotypy, které existují, a pak nastal úplný ticho a my jsme vůbec nevěděli, co se děje, protože ta debata měla dál pokračovat, a teprve potom jsme se dozvěděli, že si všichni mysleli, že on je taky aktér, jo, že s náma hrál divadlo a celou jako hodinu byl sticha, aby jako vstoupil do toho a nějakým způsobem jako sehrál roli chudáka někoho z Mikulova, a nebyla to pravda, tak
Mám takové zážitky. No a já evidentně nestíhám hru, protože ani tak jednoduchou, že nosím mikrofony. Jo, prosím vás, mě zajímá, co se tady děje s lidskou identitou. Jako, chápu to správně podle toho, co jste nám tady říkala, že jako nemůžeme o lidské identitě mluvit, jako aniž bychom mluvili o vztazích, ve kterých ta konkrétní lidská bytost je? Chápu to správně, tak, jo, tak jo. Dobře. Je to tak, no, je to tak, je to tak. Ale klidně pokračujte, tam máte, určitě zatím je nějaký, nějaká námitka nebo nějaký. Je, krátce, je to teda tak, že člověk propadá hravosti, že tím principem je, že sám sebe jako na chvíli odloží stranou, aby si sám od sebe odpočinul třeba? Jakoby těch podob je mnoho a určitě i tohle je relevantní podoba. Je to strašně zajímavé, že spousta lidí si představuje třeba, no, to bych moc zabíhala, ale určitě je to jedna z relevantních možností. Ve chvíli, kdy můžete, jo, ono je strašně důležitý, že pro toho Winnicotta je vlastně klíčový, že člověk může tohle udělat, že je vlastně natolik robustní, že si může sám od sebe jakoby odpočinout, jo? Že se nedrží tím strachem jakoby takzvaně sám sebe, protože jakoby má víc té energie a může od sebe odejít, jo? Může si se odložit a pak už se sám, jako, on je vlastně ve obou, jo? On si jako neodstoupí od sebe do něčeho, čím absolutně není. On je právě dvakrát, a to je to téma té identity. To je zdravá schizofrenie, tomu říká Eugen Fink, mimochodem. Dobrý den, ještě jednou. Já mám dotaz k té damu. Jako, jestli byste mohla popsat, jak ty zdravé herní principy pomohly v té debatě o těch poměrně jakoby, citlivých a kontroverzních tématech. A jestli se tam objevila nějaké zdravé herní principy, které by šly nějak implementovat na nějakou třeba demokraticko-politickou úroveň, třeba já jsem teďka bavil s jedním básníkem a ten říkal, že politické rozhodování by mělo mnohem lepší podobu, kdyby si ti lidé předtím zahráli karty, jo? Což je taková jako vulgární zkratka, ale jestli nějaké tyhle ty principy by šly uplatnit i v tom demokratickém procesu. Tak já začnu odzadu. Existuje určitě sada, pokud ne výzkumu, tak přístupu, který se schraňují pod takovým jako deštníkem demokratické inovace, které jsou skutečně prakticky 100% založené na nějakých jakoby snesitelných participativních vlastně postupech, to znamená, jakým způsobem dospělí lidi mohou sdílet společně nějakou zkušenost, aniž by se přitom cítili jako pitomci, jakože si budeme vymalovávat pomalovánky nebo něco takového, ale ono to jako ve finále někdy jako je v barevných nálepkách, jo? A ten přechod mezi tím, abyste se cítil důstojně, ale zároveň jste byl ochotný opustit tu právě tu svoji jakoby smrtelně vážnou pozici, tak to je to téma vlastně demokratických inovací. A na Damu šlo o to, že my jsme se pokusili o takový jako skutečně až jakoby kobercový přístup na let. A maximálně jsme se snažili minimalizovat všechno, co hraničilo s moralizováním, předpisama, jaksi nějakým jako stíháním, označováním viníků, označováním kohokoliv. A místo toho jsme vytvářeli prostě takový formát, jmenovalo se to Sdílejme Damu, bylo to v tom velkém divadle Disk a
to téma, který se ten večer probíralo, přinášeli prostě studující, mohli to říct anonymně, mohli tam zvednout ruce. My jsme to vlastně stoprocentně jenom jako vedení moderovali, ale zavázali jsme se, že tam vždycky budeme a bylo to jednou měsíčně například. Všechny názory všech jsme skutečně jako dali na web například, jakože jsme udělali, dělali jsme takové věci, ve kterých jsme se snažili dát vlastně pocit všem, že jejich hlas má smysl, že je slyšet, že je vidět, že s nima rádi strávíme čas a že teprve v těch absolutně nejkrajnějších situacích se bude přistupovat k něčemu, co hrozí jako v uvozovkách nějakým tedy, jak to říct, jako postihem nebo kárně, ale to bylo samozřejmě ve chvíli, se překračil už jako drastickým způsobem etický kodex a hraničilo to prostě s nějakým chováním, který je který je prostě potřeba z něj vyvodit nějaké důsledky. No. Ale vytvářeli jsme ty prostory pro rozpravy, chodili jsme spojovali jsme třeba dvě katedry dohromady, navštěvovali jsme jednotlivé katedry, nechali jsme si prostě shitstorm na nás šel a fakt jsme jako nechali, aby ta instituce jako vydechla všechno ze sebe, co v ní bylo vlastně potlačený, protože jsme se nevnímali jako někdo, kdo se hned urazí, protože na nás někdo jako třeba zaútočí, no a tak. Tak například. Knížka vyjde teďka. Od lidí z DAMU a tak, no. Říkáte, tak v tomhle procesu kooperovali i ti, kteří byli označováni spíš jako kdyby za ty agresory nebo za ty vůči, kterým se rebelovalo, byli toho účastní, jo? A zvládlo se to. A bylo to očistný i pro ně nějak? Nebo no bylo to strašně bolestný, jako to fakt, jako já nemluvím o vtipných věcech jenom, jako ono to fakt je jako hrozně to, strašně to bolí, no. Ne, ale myslím si, že z toho vyšla ta instituce opravdu posílená, no. To si teda myslím, to bych s dovolením použila i to slovo. No. Ale ne, že by se jako v ní vyřešilo všechno, ale mám pocit, že se nám podařilo rozbít všechny stereotypní představy o nějakých táborech, protože takový neexistují ani. No. Aby se tady mediovat naše půjky na místní přírodovědecké fakultě. V Olomouci. A teď máte dva ombudsmany, ne? Na úpolu. Ne. No, já jsem teda jakoby měla nějakou roli a ta role byla ale vlastně určená mocensky, protože v tu chvíli, kdy přišla ta iniciativa, která byla první vlastně takhle masivní v České republice, nemusíš to vydržet, tak my jsme na to neměli vůbec žádnou připravenost, takže to, co jsme mohli jako vedení udělat, je, že jsme mě určili jako etickou mediátorku, protože jsem prostě měla nějaké zkušenosti, které jako byly komparativně větší než zkušenosti ostatních lidí, ale nejsem profesionálka v tomhle a mým hlavním úkolem bylo dovést tu školu do volby ombudsmana, což se nám povedlo. A mezi tím jsme dělali všechny tyhle ty vlastně mediační věci. No. Ale teď to má v rukou on a já jakoby nechci lézt do věcí, kterým zase tak moc nerozumím. Já mám ráda lidi, ale tahle věc byla vlastně hrozně těžká. No. Tak, není to moje profese. Tak, moc krát děkuju. Já vám taky děkuju. Děkuju moc krát.